od tajemství kouzel, pokouzla bez záhad, od superhrdinů, po hrdinu skandálů. Disney Plus, víc než jste si kdy uměli představit. Z nedopalku ti žádný cigaretovník nevyroste. Neházej ho na zem. Filtr obsahuje plasty a rozkládá se až 15 let. Zahoď ho do koše a pomoz životnímu prostředí. Nedopalek patří do koše. Více informací na www.cigaretovnik.cz.